Tak, Glock 43X. Kupoval jsem ho vlastně před 2 lety, přesně na den. To znamená 1. března 2023 jsem ho koupil, protože jsem se nechal tak trošku unést takovým tím mainstreamem a tím, co je moderní. Takže jsem si chtěl koupit QR, o kterým jsem viděl miliardu recenzí na různých amerických webech a českých webech, a který mi úplně každý doporučoval, protože to byl, teď prostě tady ta slim řada s jednovzadným zásobníkem, že jo. Tak je to taková hitovka kvůli tomu, že já nevím, všude je to vidět, všude se to propaguje. Když tyhle zbraně přišly na pult v roce 2019, tak absolutně zabili prodej 26 a absolutně zabili prodej i 43 těch klasických, těch krátkých, co jsou na 6 nábojů, a 42, které jsou vlastně browningový a které byly dost out už předtím. No, jinak je to ta klasika, je to úplně v základu, mírzidla jsou neměněný, spouštěně měněná, jediný, s čím jsem si hrál, tak jsem tam zkoušel. Zásobník od Shieldu jsem si koupil jeden, plus ocelový záchyt závěru, který jsem měnil, a nějak extra se neosvědčili, občas to nevystavilo závěr do zadní polohy, byl to ten Gen 3, takže se nerozpadal a podával. A co na něm nebylo úplně dobrý, tak bylo to, že těch 15 avizovaných nábojů se tam stejně nevejde. Jo? Vejde se jich tam 14, nešlo to tam domáčknout ten 15. ani za boha. Takže máš vlastně o 4 náboje víc oproti továrnímu, a s těma 14 to chrastilo jako blázen, jak nějaká dětská hračka. Jo? Když člověk šel, klepalo se to jako na boku, tak to prostě chrastilo. No, takže jsi musel ubrat jeden další, takže si měl 13 místo 10, jo, 13 shieldů. A výrazně to snižuje spolehlivost, takže já ničemu, co není tovar, nevěřím, takže už tam mám zase tady, vole, klasiku, 10ranný glukátský zásobník. Glukátský zásobník je mimochodem velmi dobrý, jo. Můžou padat na zem, jak chtějí, nic se jim nestane. Rozborka, vyčištění, absolutně triviální věc, stejně jako u samotného Glocka. To žádný problém, takže určitě bych si nakopal Shielda. Nechal bych tam prostě tuhle klasiku. No jinak, co mi na tom sedělo, hele. Sedělo mi na tom hlavně hodně to, že jak je to plochý, to asi nebude překvapení moc, tak se to skvěle nosí, jo, je to nalepený na těle, to je pecka, jo, tady v tom je to lehčí než klasický Glock, protože je to taková šlupice, všude je prostě ubráno, masa závěru není zdaleka taková, jako na klasickým double stacku. Je to nalepený na těle, ale proč se ho teď zbavuju? Hele, zbavuju se ho kvůli tomu, že už ho v podstatě vůbec nenosím. Protože třeba přes léto, když jsem nosil, já nosím na 3. hodině. A na 3. hodině není největší limit ani tak ta plochost té zbraně, ta je v pohodě. Ale spíš tě limituje, když chceš nosit opravdu skrytě, aby to nelezlo a nedělalo to printing, tak ta dílka té pažby, a ta je tady v podstatě stejná jako u Glocku 19. Jo, ten já tady nemám. Já jsem ho měl dřív, teďka ho nemám. Dal bych vám to pro srovnání, no ono je to jedno, prostě. To, co je výhoda při střelbě, je to, že já na tom už udělám komplet grip, na rozdíl od té klasické 43. No, tak to je největší limit při nosení, protože prostě člověk potom, já to nosím jakoby v Kidexu za výčnělkem klíční kosti, kyčelní kosti na pravý hodině, a tam ta pažba prostě leze za záda, stačí si sednout v MHDčku, nebo tak to klepe ten zadek té pažby prostě o sedátko. Když jsem někde, ty vole, v OCčku, chci si tam dát jídlo a sednu si někam do nějakého bufetu, kde není opěradlo, tak to prostě trčí, jo, tady prostě mi někde končí záda a tady to prostě trčí. A v čím stabilnějším pouzdru to nosíš, tím víc ten efekt vyniká. Kdybys to nosil v nějaký dastě nebo falku a měl to někde splácnutý, tak je to nalepený na tělu jakoby víc, ale já preferuji Kidexový pouzdra a hlavně Bravo Concealment. A to pouzdro je stabilní, je na 2 klipech, takže prostě se na opasku ani nehne. A když do něj toho Glocka dáte, on tam zacvakne, tak ta pažba fakt trčí pevně za to, no. Takže tady kvůli tomu limitu já jsem moc v létě nenosil. V zimě pod bundu je to v celku jedno, tam je to jako v pohodě, ale to už si zase můžu vzít 19, to si můžu vzít klidně 17, je to úplně jedno. Jo, tam schováš úplně cokoliv. Když máš, vole, zimní bundu nebo nějakou sovčílku, tak seš prostě v pohodě úplně s čímkoliv. Jo.
ale tenhle jev, tady ta pažba, tak mi prostě vadí, jo. Byť je to lehký, byť je to plochý, byť je to úplně skvělý, nová koncepce, tak prostě to byl limit, přes který já jsem se nedokázal překonat, mě to vadilo. A tak jsem se čím dál tím víc vracel k tomu, že jsem místo 43X nosil 26. Glock 26, starý Gen 3. Jo. Když to takhle jako srovnám vedle sebe. Tak ten rozdíl je opravdu markantní. Jo, v té dílce, v té výšce té zbraně. Je to v podstatě, že to mám takhle k sobě. Tak je to v podstatě o tu výšku toho závěru je ta zbraně nižší v té pažbičce. Jo. A byť je tlustší, je to double stack, jo, je tlustší o nějaký 3 mm, tuším. Tak se, a byť je o něco těžší, jo, kapacita zásobníku je stejná, to je 10 a 10, ale byť je prostě tlustší, tak díky tomu, že má krátkou pažbu, tak v té pozici, kde nosím, tak se mi prostě nosí líp a schovám ho líp. A taky jsem zjistil, že střelba pouze 2 prstama, jo, úchop pouze 2 prstama, tak mi absolutně nevadí, není to pro mě žádný limit. Naopak, díky tomu, že je to tlustý, tak se na tom ten grip kolikrát dělá líp, než na tom slim modelu. Jo, ono, tu kvalitu toho gripu tak neurčuje jenom to, že mám kompletní úchop, že se mi tam vejde i malíček, ale taky ta šířka toho profilu té zbraně, jo, a tady, když pak dělám oboručný úchop, tak přece jenom ta zbraně je jiná, jo. Vší výhodou té 26 je, že právě, že je široká stejně jak plnotoční modely, tak mi to tolik nerozbíjí úchop, jo, tam prostě ten úchop je stejný, ty ovládací prvky, spoušť, záchyt závěru, výpud zásobníku, všechno je to dostupné úplně stejně jako u 17, jako u 19. No, takže třeba když jedeš nějaký drill s velkou zbraní, tak se s tou 26 zžiješ o něco asi líp, jo. Jediná nevýhoda 26 tak je plus tam můžu bouchat teda větší zásobníky, ale to stejně nedělám, jo, ale tak jako můžu si vzít trénu s tím krátkým, protože ho tak nosím, takže nosím z 10 a rezervní zásobník někde v batohu nebo v kapse, tak můžu nosit klidně 15 ranej z 19 nebo 17 ranej z full size. Glocku 17 nebo klidně 19 ranej s bodkou, to je jedno, dáš tam úplně cokoliv, že jo, tady ne, tady seš odkázaný na 10 raný zásobníky, pokud tam nechceš mít ten shield, což je nespolehlivý. Jo, nechci říkat, že je to šmejt, někdo z nich odstřílel docela dost, ale mě to nevyhovuje, já to tam dávat nechci, takže jsem se po krátkém intermezu se shieldama jsem se vrátil ke klasice. Jo, a vlastně od té doby, co jsem na 26 sehnal na bazaru Pouzdro Bravo Concealment, tak už nosím vlastně jenom 43X mi leží doma, což asi nemá cenu, protože to není pistole na nějaký velký zasílení a když ji nenosím, tak jako co s ní, že jo. Už jsem mi dával na bazar, půjde za nějakých 14 do světa a už se mi na ně ozvali 2 lidi, takže tady to video je vlastně taková rozlučka se zbraní, kterou mám teda 2 roky, ale v poslední dobou už s ní vůbec netrénuju. No, vrátil jsem se tady k modelu, který není moderní, ale to je mi úplně jedno, co je moderní, co není. Tohle mi prostě sedí víc. Dost víc. Jo, nemám proti tomu nic, proti 43X, ale nemám po to využití, jo. Další věc je potom teda spolehlivost, jo, ty double stacky jsou spolehlivější už jenom kvůli tomu, že mají vodítko úderníků, jo, když uděláš rozborku komplet závěru, tak tam máš úderníkovou šachtu a v ní máš vodítko úderníků, ten úderník tam jezdí líp s tím vodítkem, jo, je to spolehlivější. Teoreticky je to spolehlivější, co se týče odpalování tvrdých zápalek. Tady je prostě jenom šachta úderníků, jezdí v ní úderník na volno. Prakticky mi ta pistole žádný závady neházela, bylo to v pohodě, neměl jsem na tom nikdy ani závadu. Výjima prvního střílení před 2 lety, ale to bylo kvůli tomu, že se mi nepromazal, prostě jsem to suchý z krabice vzal a zachnul jsem z toho 2 zásobáče a na každém jsem měl zádržku nebo 2. Jakmile se to zajelo, jakmile jsem to vyčistil a jakmile jsem s tím pravidelně střílel, tak to střílelo jak pila, jo, nebyl žádný problém. Vyřachal jsem na tom ty vole 100 nábojů vole za trénink, tak bez problému, jo, dalo by to i víc. Není to vůbec žádný problém, jo, ta spolehlivost klukovská tam je taky, ale konstrukčně je to kapánek jiný,
než ty double stacky. Jo. Jinak co se zpětního rázu týče, tak je fakt, že díky tomu, že tady máš větší grip, tak ten zdvih, působíš na ten zdvih delší pákou právě tím malíčkem, takže by to mělo být lepší tady, než tady u té 620, kde ten malík prostě nemáš, ale prakticky je to velmi podobný. Tady všechny tady ty malé zbraně kopou, je to něco za něco, mám schladnější pistoli, ale ty střelecké vlastnosti pochopitelně nejsou takový, jako u těch full size Glocků, jako u 19, 17, 34, a nevím čeho všeho, jo, 45, 19X, 47. Jo, takže takový porovnání. Tímhle jsem nahradil tohle, abych se následně asi po roce vrátil k tomuto. Jo. Říkám, jediná nevýhoda tohohle je, že to není moderní, je to koncepce z roku 95. Za mě je to pořád nejlepší subkompakt, co Glock dělal. Nebo co Glock dělá, v současné době už dělá Gen 5 MOS s výrzezem na kolim. Jo, nějakých 21 000 stojí, tohle ještě stará Gen 3. A jediný, co na ní mám navíc, tak je vlastně dvojka stojí na spouště a ocelový mířidla. Kvůli nějaký odolnosti, jinak jsou to ty stejný, tady ty úplně to stačí. Sebebraná střelba do nějakých 5 metrů, tam je to fakt úplně jedno a nějakou long range, nějaký střílení. To je úplně jedno, byť s oběma těma zbraněma jsem se trefoval na 50 metrů na popr velikosti člověka každou ranou, jo, takže ono je to hodně od cviků. Při dynamické střelbě je to pochopitelně horší než full size modely, ale tak to je fyzika. Jakože menší zbraň se stejně výkonným nábojem bude víc kopat. No, bude víc kopat, no, pochopitelně úplně jedno, jestli je to Glock, jestli je to Hellcat, nebo nějaký SIG 365, jo. No, takže kdybych jako měl zhrnout, tak ano, spolehlivost, střílet jsem se s tím naučil, byť ze začátku taky. Ten slim profil, ten grip je jiný, takže než jsem si na to zvykl, tak jsem první střílení nebo dvě strhával doleva, jo, nestrhávám doleva. Mám naučený grip, nestrhávám doleva. Trošku mě trvalo, než jsem se s tím naučil střílet. Než jsem se to naučil prostě zavřít v tom úchopu oběma rukama. Jo, ale jakmile se to naučíš, tak to není žádný problém. Je to fakt jen o tom, stejně jako každá jiná zbraň, že s ní prostě drilluješ, sušíš a chodíš střílet a naučíš se to. No. Takže jo, Glock 43X. Dneska vole velmi moderní zbraň. V současné době je tohle, a potvrdilo mě to na 3 prodejnách v Praze se zbraněma, že toto je dneska nejprodávanější model od Glocků a od té doby, co je na pultech, tak lidi v podstatě nekupujou 26, 26 je model, co dneska většina prodejen už nebere nebo má pár posledních kousků. Na objednání samozřejmě stále jsou, ale nikdo to nechce, takže na pultech nejsou, ve vitrínách nejsou. A jediný, kde jsou vidět, tak jsou v komisi. Jo, jsou často v komisi, protože se toho lidi zbavují, asi aby si koupili tohle, nebo něco modernějšího, něco v MOSu, jo, tohle MOS nemá. Viděl jsem ho u Brimový v komisi 12 000 nějakých, tady ten Gen 3, jo. Asi tam bude dlouho, počítám, občas ho má BVS a občas úplně výjimečně je někde na huntingu. Jo, tady to je daleko teďka modernější koncepce, takže v současné době asi nejprodávanější Glock. 26 to vyautovalo, 43 klasickou krátkou to vyautovalo. Což je v celku škoda, protože kdybych si to koupil znova, tak koupím tu kratší, tu bych unosil daleko spíš než toto i v létě. Je to výrazně skrytelnější v pozici, kde nosím, ale kapacita zase jenom 6, takže s tím já jsem asi schopný žít. Jo, dneska už bych koupil ten kratší. A nebo mě ještě napadlo, že bych vymyslel nesmysl a koupil bych 43X MOS, dal na to Red Dot a za 3400 si koupil rám, náhradní díl plnej 43, dal to pod to, tohle hodil pryč, dal to na to a měl hybrida stavbu 43 MOS, což by bylo jako taky řešení, no, ale kapacita 6, musel bych koupit 6ranný zásobník, kapacita by byla 6, jo, takže pokud jsi s tím schopný žít, já s tím asi jsem schopný žít s kapacitou 6, tak plus bych nosil náhradní zásobník, že jo, tak bych koupil už spíš ten krátkej, ten starý, tu 43 klasickou, kterou už dneska nikdo nechce.
No, velmi to omezilo prodej 19. Spousta lidí si koupí tohle místo 19. Jo. Ono jako to má dlouhou pažbu, a zase je to lehčí, kratší, ploší. Takže jako je to znát na opasku, že máš mezi tímhle a 19 je velký rozdíl, ale ten writing tou pažbou prostě bude dělat úplně stejný, no. Jo, já jsem to i viděl, že jsem se někde předkolil nějaký fotky někde v lese s rodinou, ty vole, nebo s malým, když jsem byl, s malým od ségry, tak jsme se tam prali a já jsem byl jako na těch fotkách předkloněný jako nad ním, jak jsme se jako tahali a i na té fotce bylo vidět, jak to prajtuje, jak to i přes bundu prostě leze ven, jo. Já pokaždý, když jsem někde vystupal v MHDčku, tak jsem to prostě upravoval, hlídal. Jo. Tady ten pahýlek hlídat v podstatě nemusím, ten zásobník, to je další věc, jo. Ten zásobník je tady zapuštěný, tady ne, tady když tam dá zásobáč, takhle prázdnej, tak je to ještě delší, ještě to nastaví, jo, takže ještě je tam taková blbá hrana, takže ono to trošku fakt tahá, jo, takže jinak jsem s tím byl spokojený, ale tenhle rozměr je jediný důvod, proč to prodávám, jo, takže rozlučkový video, Glock 43X Rail, kupovaný 1. března 2023. Prodaný bude pravděpodobně teďka někdy v následujících dnech, to se ještě uvidí, kdo se jak vyjádří. A dneska je to tak, že spousta lidí právě prodává tu klasickou 43, kupují si tohle. A já bych zvolil kvůli důvodům, co jsem uvedl, spíš opačný postup. Zbavil bych se tohodle a koupil bych tu kratší, anebo se na to úplně vykašlu a zůstanu tady u 26. Uvidím, jak se mě to bude nosit v létě, co léto a co jako nosení pod tričkem, což je největší problém všech lidí, co tu zbraň nosí fakt 24/7. Já to nenosím úplně 24/7, ale většinu času ji mám, ve městě ji mám. Vzhledem k tomu, že se nepohybuju po městě sám a vzhledem k tomu, že se děje, co se děje, tak to prostě nosím. Jo. Chci, aby to bylo maximálně nositelný, aby mě to neomezovalo a abych drilloval se zbraní, kterou prostě nosím. No. Takže to je asi všechno. 43X jako novej. A něco jsem s ním zažil, ale pomalu se rozloučíme a půjde do světa.